Divadelní spolek Lordi, takzvaní ladní orlovští divadelníci, jak si sami říkají, připravují premiéru situační komedie Dokonalá svatba, která se odehraje 2. listopadu 2024 v kulturním domě města Orlové. Naši diváci už určitě ví, že působíme jako Lordi, ladní orlovští divadelníci, a vlastně pro tuto sezonu jsme se rozhodli nacvičit novou hru, která se jmenuje Dokonalá svatba. Příběh pojednává o tom, co se všecko může stát v den svatby. Jsou tam nezvyklé zvraty a myslím si, že to je celkem hodně zásadní, to, co se tam děje, a někteří lidé si z toho něco můžou určitě odnést. V této hře účinkuje 7 postav, je to vlastně směs mužů, směs žen, ženích, svědek, matka a tak dále, takže je nás celkem dost. Někteří lidé alternují, aby jsme byli schopni se i prostřídat. Jak dlouho trvá takové představení nacvičit? Takové představení nacvičit trvá celkem dlouho, protože samozřejmě všichni to děláme ve svém volnu a sejít se dá někdy velkou práci. Kdy a kde vás mohou diváci v nejbližší době potkat? 2. listopadu bude premiéra v Domě kultury města Orlové. Cena vstupenky je 200 korun, v ceně vstupenky je malé občerstvení před samotným představením. Příběh sleduje ženicha Billa, který se v den své svatby probudí vedle neznámé dívky, což rozpoutá sled komických záměn a nedorozumění. Tak popište nám trochu svou roli, co vlastně tady vy budete hrát. Tak já v hře hraju muže, který se má ženit a ráno se mu, a stane se mu taková nemilá věc, že se ráno probudí v hotelu, v posteli vedle neznámé ženy a není to nevěsta. Rozdávat dál nechci, protože to je vlastně potom, co následuje, to je potom obsahem té hry, takže bych nechtěl divákům prozrazovat. A jak probíhá vaše příprava těsně před živým vystoupením? Příprava je připomenout si text, samozřejmě zkontrolovat si, že mám všechny rekvizity. Tady těch rekvizit ve hře je poměrně dost, takže že jsou na tom správném místě a by se pak nestalo, že budou chybět. Prozradíte divákům, kolik textů v obsahu máte za úkol se naučit a jak vlastně se ty texty učíte? Obsahu je opravdu hodně, sama ani nevím. S tím, že většina z nás to dělá ve svém volném čase, jsme zaměstnáni, máme náročné, většina z nás má náročné zaměstnání, někteří dělají až do večera. Takže já například se to učím cestou do práce v autě, popřípadně když někde jedu, pouštím si to nahlas. Jak říkám, máme opravdu hodně málo času, takže snažíme se to hrát co nejvíce teď před premiérou. A učíme se to vlastně tím, že hrajeme, tím, že zkoušíme, cvičíme. A máte vy nějaký osobní rituál těsně před živým vystoupením? Mně se nejvíc teda osvědčil rituál, když si zaspíváme, pustíme se nějaké písničky, snažíme se vlastně setřepat ze sebe tu trému, udělat si nějaké pohybové aktivity, zpívat, rozveselit se. Ale většinou, co se týká mě třeba, tak já mám trému do té doby, než přijdu na jeviště. Když přijdu na jeviště, tak tréma se mě spadne a prostě začínám hrát a diváky vůbec nevnímám a užívám si tu atmosféru. Diváci se mohou těšit na večer plný humoru a napětí až do poslední chvíle. V současné době probíhají intenzivní zkoušky, během kterých se herci připravují na tuto velkolepou premiéru. Mě poslat? No, když jsem po něm chtěl, by tě poslal, tak poslal tebe, ne? Spolek Lordi navíc otevírá dveře novým talentům. Samozřejmě rádi přivítáme kohokoliv do našeho kolektivu, protože neustále se nám tady někteří lidé střídejí a potřebujeme nové tváře a novou krev. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová.